Ahoj, přemýšlíš někdy, jakou předložku dát správně s časovými údaji, jako třeba za 2 hodiny, do 2 hodin, během 2 hodin, o víkendu, o Velikonocích nebo v nějakém roce? Pokud ano, tak se určitě podívej na tohleto video, dáme si všechno do přehledné tabulky. Ahoj, jmenuji se Honza a patřím do skupiny Live Your Dream English. Angličtině se věnuji přes 25 let. Celou tu dobu přemýšlím, proč angličtinu začne studovat tolik lidí, ale jen tak malé procento skutečně uspěje. Jsou tu totiž 2 hlavní důvody. Prvním z nich je, že existuje spousta možností a člověk se mezi nimi začne ztrácet. Různé aplikace, učebnice nebo kurzy. Lidé pak angličtinu studují roky a nejsou schopni se domluvit. Mají v tom prostě chaos. A druhý důvod. Všichni nám říkají, co máme umět, ale nikdo nám neřekne, jak se to máme naučit. Výsledek je takový, že používáme bláznivé techniky jako například učení se nazpaměť. A pokud ti někdo říká, že to chce čas nebo více talentu, tak bohužel nemá pravdu. Jediné, co to chce, je angličtině skvěle rozumět a systematicky ji uvádět do praxe. Proto používáme ty nejefektivnější způsoby učení. Žádná kouzla ani zázraky ale nečekej, pořád to bude o tobě. Dokážeš ale získat to, co nejde koupit ani vrátit zpět. A to je tvůj čas. Pokud to cítíš v životě stejně a ještě nejsi součástí Live Your Dream English, tak se k nám přidej. Těšíme se na tebe. Tak super, pojďme se na to vrhnout, předložky spojené s časem. Předložky v angličtině nefungují úplně stejně jako v češtině, takže důležité neučit se je překladem, ale učit se je v takzvaných skupinách. Ukážu ti několik kategorií, kde se dobře tyhle ty předložky dají použít a je k tomu i nějaké vysvětlení. Úplně vždycky to ale nefunguje, budou tam i nějaké výjimky. Co bych ti doporučil, vem si nějaký svůj sešit nebo papír a tušku a každou kategorii, kterou si společně uvedeme, si zapiš a můžeš si pak k ní dát ještě nějaké další příklady. Tak jo, jdeme na to. Já se přepínám do psacího módu a pojďme si ukázat první předložku. Tak, první předložka, velmi častá, která se používá s časem, je předložka in. Předložka in se používá třeba tehdy, když chci říci, že se něco stalo v nějakém roce, nebo že se něco stane v nějakém roce. Takže in plus rok. Tak, pojďme si napsat nějaké příklady. Takže třeba, narodil jsem se v roce 1965. I was born in 1965. Nebo třeba to se stalo v roce 2010. It happened in 2010 anebo 2010. Takže pokud budu mít rok, tak zvolím předložku in. Druhé, kde si můžu nebo kde použiju předložku in, bude tehdy, když řeknu in, za to dám člen the a použiju za to 10 let. To je třeba v 60. letech, v 70. letech, v 80. letech. To bude přesně to, kde použiju in, pak tam bude the a zatím dám to 10 let. Takže příklad 10 let je třeba v 60. letech in the 1960s. Tak zapíše se to tímhle způsobem, že dám esko vždycky za ten rok. Takže třeba to se stalo v 60. letech. 19. století, nebo 20. století teda už to bude. Takže it happened in the 1960s. Dá se také použít třeba jenom in the 60s, že apostrof bude předtím a ten apostrof vždycky v angličtině značí, že je tam vynechané nějaké písmeno nebo nějaká písmena. A tady to bude právě za to za tu jedničku a za tu devítku. Takže nedám 1960, ale smažu to 1900 a dám jenom apostrof před to a 60s. Takže in the 60s. Třeba it happened in the 60s. I was born in the 60s. Takže pokud si použiju v angličtině 10 let, volím předložku in. Tak za třetí, kde použiji předložku in, bude tehdy, když budu volit in, za to dám opět the a dám tam století, což je vlastně stejný princip, jako jsme si ukázali teďka. Takže třeba v 18. století bude in the, v tomhle případě in the 18th century. Takže třeba Amerika byla objevena v 15. století. Doufám, že to tak bylo. Tak, America was discovered in the 15th century.
Takže století bude v angličtině vždycky spojeno s in. In je předložka, která se spojuje s těmi dlouhými časovými údaji. Tak, smažu si tady tu první část a pojďme si dát za čtvrté. Klidně si to stopni to video, klidně si to přetoč zpátky a poznať si všechno, dosežit to, co bude potřeba. Tak dále, kde použiju předložku in, bude tehdy, když budu používat nějaké roční období. Takže třeba in plus roční období. V zimě bude in winter. Třeba I ski in winter, lyžuji v zimě. In summer bude v létě. I don't ski in summer. U ročního období se dá použít the před tím ročním obdobím a bude to znamenat, že je to následující nebo to předchozí, prostě to, o kterém se bavíme. Tak když řeknu I will ski in the winter, tak to znamená tuhle tu zimu budu lyžovat. Nebo I swam in the sea in the summer, tak to znamená plaval jsem v moři v tom létě, o které se bavím, bude to bráno to poslední. Takže u roční období můžu dát i ten člen the. Takže čtvrté použití s ročním obdobím bude vždycky s in. Tak dále, kde používám předložku in, je s měsíci. Takže pokaždé, když budu mít měsíc, tak použiji předložku in. Takže in plus měsíc. Příklad v únoru, in February. Nebo třeba v prosinci, in December. Tak tady se podívej, že měsíce mají na začátku velké počáteční písmeno. Takhle to tady zdůrazním. OK, takže třeba I will visit you in December, navštívím tě v prosinci. Tak, další použití, kdy budu používat předložku in, tak budou výjimky. Já je nazývám výjimky, protože to nejsou až zas takové dlouhé období. A bude to ráno, odpoledne a večer. Takže in the morning, in the afternoon, a nebo in the evening. Takže u těchto těch bude předložka in. Super, tak. Klidně stopni video, poznať si cokoliv chceš a vrhneme se na další předložku, která bude předložka on. Tak, zase se přepnu zpátky. Pojďme na to. Tak, předložka on se používá zejména se dny v angličtině. Takže zaprvé bude to on se dnem použito. Takže třeba v pondělí bude on Monday. Zase všimni si velké počáteční písmeno u dne v týdnu. U pondělí, tedy středa, nikdy nebude to the, ten člen. Třeba ve středu bude on Wednesday. V sobotu on Saturday. Tak, super. Dále, kde použijí předložku on, bude tehdy, když budu chtít použít nějaké období v tom dnu, takže třeba v pátek večer, v sobotu ráno, v neděli odpoledne, tak dám on, pak dám ten den a zatím dám část dne. Příklad, v sobotu ráno je on Saturday morning. Takže příklad, v sobotu ráno budu hrát tenis, I will play tennis on Saturday morning. Nebo v pondělí odpoledne bude on Monday afternoon. Takže tady tyhle ty složeniny budou také s předložkou on. A poslední použití předložky on, co se týče časových údajů, bude tehdy, když budu používat nějaká data. Takže on plus datum. Takže třeba příklad. 16. ledna bude on the 16th of January. Nebo třeba 17. února on the 17th of February. Tady zajímavá informace, jak se čte to datum. Čte se standardně, že přečtu on, tu předložku, za to dám the, protože je to řadová číslovka, 16. Pak přečtu to 16th a píšu pouze takhle. A dám tam of, jako kterého měsíce, January. Takže tohle je nejčastější čtení právě celého data, kdybychom si chtěli dát opravdu celé datum. Samozřejmě dá se zkrátit různě hovorově, není s tím problém, ale tohle to je velmi časté vyjádření. On the 16th of January. Tak, super. Můžeme jít na další předložku. Další předložka bude předložka at. Tyhle první tři, které budeme dělat, budou takový základní.
A pak si dáme ještě tři, které budou trochu pokročilejší. Tak, předložka at se používá se specifickým časem. Takže za prvé at plus konkrétní čas. Takže příklad třeba v 6 hodin bude at 6 nebo at 6 o'clock. O'clock se dává pouze s celými hodinami. Když tam mám 6.15, tak tam o'clock už nebude. Takže at 6 o'clock nebo at 6 p.m., at 6 a.m., jak chci. Tak konkrétní čas bude vždycky s at. Druhé použití, kde ještě budu používat tu předložku at, tak bude, když budou svátky, takové ty více denní. U nás to bude určitě, takže at plus svátek, to období. To je třeba o Vánocích bude at Christmas. Když budu chtít říci o Velikonocích, tak řeknu at Easter. Nevím, jestli tady máme nějaké další u nás, v zahraničí to určitě bude, třeba Thanksgiving, ale v České republice určitě tyhle dvě nejčastější. Takže pokud mám svátek nějaký, tu dlouhotrvající dobu, tak bude také at. Pokud budu chtít říci ale o štědrém dnu, tak už je to den a už by tam bylo, byla předložka on. Takže at Christmas není o Vánocích jako 24., ale je třeba od, v té době od 22. až třeba do Nového roku. Super, tak. Tohleto jsou základní předložky, zase klidně zapiš nějaké příklady s tímhletím. A teď se vrhneme ještě na tři trochu pokročilejší, které můžou někdy být otázníkem nebo otázku můžeme ohledně nich mít. Tak, zase přepínám se a jdem se na to podívat. Tak, první je předložka by. Předložka by se používá tehdy, když budu chtít uvést nějaký závěrečný moment, dokdy se něco bude mít stát. Tady třeba by plus závěrečný okamžik, do kterého se něco bude mít udát. Třeba pošlu to do pátku. I will send it by Friday. Pošlu to do pátku, takže klidně ve čtvrtek, není problém, ale nejdéle v pátek to pošlu. Odhlásíme se, třeba jsme na hotelu, odhlásíme se do 10 hodin, to znamená nejdéle v 10 hodin. We will check out by 10 o'clock. Takže by je vždycky předložka, že nejdéle v ten okamžik, který zmiňuji za to předložkou, se ta věc stane. Tak další předložka, která je velmi podobná, je předložka until. Until je, že se něco bude dít až do nějakého okamžiku. Takže until, napíšu to přímo, jak jsem to řekl. Něco se bude konat až do nějakého okamžiku. Tady je třeba budu doma do 10. I will be at home nebo home until 10 o'clock. A rozdíl tady, důležitý rozdíl mezi tím by a until. By je, že se něco stane, nějaký okamžik proběhne do té doby a until je, že se něco bude konstantně dít. Takže třeba budeme hrát fotbal až do 6, by bylo until, protože se to bude konat až do těch 6. A když bych chtěl říct si třeba, zavolám ti do 6, jako nejdéle v 6, tak to není, že ti budu volat do 6, ale že do té doby se to stane. Takže tady rozdíl I will call you by třeba 6, je, že zavolám ti nejdéle v 6 a I will call you until 6, že ti budu volat až do té doby. Takže pozor, my v češtině používáme do a do, by i until, ale v angličtině je tam rozdíl v chápání těchto předložek. Super, tak a pojďme se podívat na poslední předložku, kterou jsem chtěl zmínit tady v tomhletom videu. Je to předložka within. Within bude během nějaké doby. Takže třeba udělám to během 3 hodin. Within plus nějaká doba. I will do it within, teď nevím, kolik jsem říkal, within 2 hours. Takže udělám to do 2 hodin, to znamená udělám to třeba za minutu, za 2, za 3, až nejdéle do toho údaje 2 hodin. Dost často se používá třeba do reklamací. Dostaneš to do 14 dnů. You will receive
nebo get, you will receive it within 14 days. Takže dostaneš to do 14 dnů, obdržíš to do 14 dnů. Takže za 13, 12, 11, jakýkoliv počet, ale nejdéle za těch 14 dnů to dostaneš. Tak, tady ještě bych chtěl zmínit pozor na ten rozdíl mezi by a within, což znamená ve finále to stejné, ovšem za within, smažu to until, aby nás to tady nemátlo, za within budu dávat dobu, velmi důležitý údaj, bude tam doba a by bude závěrečný okamžik. Takže příklad. Je středa a budu chtít říci, že to pošlu nejdéle v pátek, takže do dvou dnů. Můžu říci, I will send it by Friday, protože za by bude ten okamžik, a nebo pošlu to do dvou dnů, I will send it within 2 days. OK, takže hlavní rozdíl mezi předložkami by a within je takový, že za by jde ten okamžik závěrečný a za within jde doba, během které se to stane. Tak super, doufám, že pomohlo tady tohleto video a že jsi udělal spoustu poznámek, protože předložky v angličtině, ať se to týká předložky spojené s místy, anebo předložky spojené s časovými údaji, jsou velmi důležité a ne vždycky jsou jednoduché, protože neodpovídají úplně češtině. V tomhle videu jsem neřekl úplně všechno, třeba o víkendu se řekne, to je taky výjimka at the weekend, anebo on the weekend. Britská varianta je at the weekend, americká on the weekend. Takže tohle by tam ještě šlo a v noci se použije, obecně v noci je at night. Takže tyhle ty ještě dvě slovní spojení jsem mohl uvést, vím, že jsem je tam nikam nedal, i když jsem to původně plánoval, vzpomněl jsem si až teď, tak si to někam můžeš napsat dolů pod hvězdičku. Tak jo, super, měj se krásně a budu se na tebe těšit v nějakým z dalších videí. Bye. A ještě jedna věc, pokud s angličtinou začínáš nebo už ji nějakou dobu studuješ, ale cítíš se, že seš pořád na místě a z toho místa se nemůžeš pohnout, tak ti doporučuji trénink mapy času, ve kterém se naučíš, jak používat systém anglicky mluvících lidí ve své hlavě. Zjistil jsem, že tato nejasnost nebo nenatrénovaná věc je ten hlavní důvod, proč člověk studuje angličtinu o měsíce nebo roky déle, než je vůbec nutné. A tenhle trénink už nebude o teorii, jak tady tohleto video, ale bude zejména o tobě. Tak pokud jsi člověk, který rád dává věci do praxe, tak tím lépe. Naťukej do vyhledávače www.mapačasu.cz, zadáš svůj mail a zjistíš všechny informace, jak můžeš už za několik minut začít. Tak teď už opravdu, měj se hezky, ahoj.